tentokrát čaj. Čaj. Jak to hlápe v Indii. Jsem tady, děvčata. Jsem tady s kompletním oblečkem. Musím počkat, až naskáčete. 3, 4, už je tady aristokracie, tak je to v pořádku. Jo, vlastně tady mám ten balíček, když já jsem na něj zapomněla, musíme ho rozbalit. Tak já se nejdřív asi na to vyslíknu. A nebo nejdřív rozbalíme balíček a vy se mezi tím nalezete na bazárek. Tam to chrastí, to budou řetězy. Jančka, jestli si pamatujete, mi posílala takový ty bižuterní různý kousky a tak. Včera jsem byla v dílně, je mi tam teď zima, no. A pořád tam mám ty křížky, musím si je už vyrobit. Otvírám. Tady už jsou nějaké krásné gule. Hned tu vidím nějaké krásné. Ježišmarja! Jako celý věc, já myslím nějaký kousky. Tyjo, tak ten je hlostej. No tak jako pozor, děvčata. No ten je úplně syndiovský, já je na gumičku. No to jsem ani nikdy neviděla, jako jenhle náramek. Ježiš, to je super. Wow, Janičko, děkuju. No ten je boží. No a tyhle cty, že jo, tak těch já mám celou sbírku. Jak je to na gumičku, tak je to prostě moje. Wow. Ježíš, tenhle ten je boží. A to mám vlastně od Janči ten řetěz, z kterého jsem si udělala ten velký zlatý. Tak na ten se už teď těším, jak si ho hnedle někde nastajluju. O, toto je na krk. A to je taky zajímavý. To je zajímavý provedení. Pěkný. To jsou pěkný. Tak už je vás tady 15, tak začneme. Ježišmarja, podívejte se. No tak, ten je brutál. No ten je nádherný. Wow, masivní pek. A na gumu. Je, já hned koukám, co tady jsou, tak moje prstínky jsou k tomu malý úplně. Tadyhle ten můj černý. No ten je k tomu úplně jako prďuch malej. A hlavně není hranatej. Je, to je krása. Je. No, ty jsou úplně na mě, že? Krásný, ten první, ten druhý taky. A já k tomuhle mám náhrdelník, to potom vám ukážu. To teďko uděláme bazárek a pak se k tomu vrátíme. Je. Tady to je asi na krk, to vypadá dlouhý. Yeah. Tak hlejte, bazárek, jo. Takže, kromě bod, všecko, co na mě vidíte, jo. Vůbec to nechápu, děvčata, protože to sako jsem předevčírem nezapla. Jako prostě jsem ho nezapla. Měla jsem ho takhle a takhle jsem se všelijak jako... A nezapla jsem ho. Tak to jsem teda jako trošku zmatená nějaká úplně. Jak včela. Hlejte se, jo. Tak to je tohle sáčko. Takhle to má tak tyhle ty rukávy, co se jako ohrnujou. Ale myslím si, že se můžou i... Jo, můžou se dát i dolů. Normálně fakt jsem se ho předevčírem zkoušela, jestli si ho jako nemám nechat. A nezapla jsem ho, tak... Takže by asi začaly fungovat ty pilule, nebo... Jako nezapla jsem ho tady, jo. A fakt jsem si i to břicho zatahovala. Já už se z toho zblázním. Takže takhle, jo. Má tady... Je to z Asosu. Má tady i takhle kapsičku, což je jako skvělý, jo. Z Asosu a píšou velikost 38. Tady má taky kapsičku, takže jako bomba, jo. Za 150. Sáčko krásný. Jo. Asos. Takže to máme jednu věc. Pak tady máme... kardigan a šátek. Ten šátek je obrovský. To je fakt můj letitej. Šetřím si ho, protože je fakt obrovský. A hned uvidíte, má fakt nádherný barvy. A hned uvidíte, jako...
Vidíte to? To je obrovská. Tady je jako lebka, dole je lebka, ale celý to je obrovská lebka. Je to vůbec vidět? Jo, je. Tadyhle má jako oko, tadyhle má druhý oko a tady vidíte zuby dole, že jo? Jo. A to můžete vlastně nosit i jako na pláži takhle, nebo jako prdelokryt, nebo v zimě prostě jako přes sebe. Takže to je takovej. A to fakt jako je můj takový letitej kousek, který jsem se rozhodla, že teda nebudu si to furt šetřit. Takže je za 100, jo? A tady máme kardigan růžovej. Už to myslím i dokonce viděli. Aha, tak už je to jasný. Chtěla jsem dát gesbundu na bazárek a mám pocit, že tyhle kousky jsou z ní, že teda mi ležela asi 5 let ve skříni. To břicho bolelo, jak se balily ty tuky na cestu pryč. Já jste mi to nemohli říct. Já se tady kroutím. A to a Jošíkovi se balilo, co ale v tom případě. Takže děvčata, kardigánek krásná, jako bychom řekli, co, růžová asi, nebo fuchsiová. Já nevím, jestli vy to vidíte stejně, barva. Tak, ten necháme zapát, jo. Jo. A. Ed Hardy triko. Taky jako pěkný. Pěkná lepka a pěkný záda, jo, sledujte. Tak to taky necháme za kilčo. A džíny do pasu, strečovky, jak vidíte. To asi ještě párkrát nějakou bolest zažiju, teda jako než se to odstěhuje celý, no. Jo, strečovky, až dlouhý, strečový až na zem. A 38, na nich píšou, tak ty nechám taky zapáď. Jo, tak to je bazárek, takový jako základní. Teď počkáme, vybalíme si zbytek. Tohle to bude, děvčata, asi na krk. To je takové něžné, na mě až podezřele něžné. Viděli jste ten harness? Jak já jsem si to vůbec neuvědomila, já ho nosila už jako dítě. Tak zkusíme tu druhou dírku. No stejně asi. To už jako tohle asi prostě na to musí být ten mladý krk. No. Je mi to asi i tak trošku malý. Tady to je tady tento. Janču, já myslela, že mi posíláte kousky nějaký na výrobu bižutérie. A já na takovouhle bižutérie krásnou. O, ten je zajímavý, že děvčata. Tohle to je tam krásný, ty. Jako celý to je krásná. Já miluju takovýhle tyhle ty opičárničky to. O, triko, džíny a šátek beru. Manžel měl davovou psychózu, tomu se nemá co balit. Triko, džíny, 100, 150, 250, jo, Petul, dobře, děkuji. Mám si to hned sundat, já se v tom s dovolením ještě to tady dovysílám. Nebo ne, počkejte, tak já si triko si aspoň vyměním, kalhoty ne, ale tady mám to svoje, víte co, a ještě mám tady jedno. Ještě mám tady toto, tak já si vezmu toto třeba, abych byla ráda, jako... Kdyby to odešlo. Mám Converse triko, děvčata. No, teď jsem ho zprasila. Jo, nesprasila, ku podivu. Ty jo, ona tartinka asi... Wow, tak to je hustý, tartinka je dobrá. Converse triko. A vestu. Tak to, Converse triko a vesta, je to trošku taková větší velikost, jak vidíte. To Converse triko. To je ale pěkný. Proč si ho nenechám? Si ho asi nechám. To si nechám. A vesta za 30 korun. A to už jsem ho jako jednou takhle si nechala a pak jsem ho se vrátila. Tak triko se nechám, tak vám ukážu nějaký jiný. Triko bílý, takovýhle nemám žádný dlouhý, protože ho dávám na bazárek. Asi jsem zběsilec.
Já si to musím vždycky před tím bazárkem vyzkoušet, abych takhle netrapčila. Tak vám ukážu tadyhle. Armani Exchange, jo? Armani, děvčata. Armani. Armani Exchange, no podívejte se, to musíte mít. To je ale ze sekáče, jo, takže jako původ neznám. Za kilčo, jo? No a potom, kdybyste někdo chtěl tu mikinu červenou s těma červenýma teplákama za kilčo, jo? Tak já jdu vybalovat. Na ramek. Ten není na gumičku, takže ho neumím zapnout. Upsi, dej si. Jak to je v pytli se mnou? Jak to není? Vestu vemu. Dobře, Meginko, já vám ji tam přihodím a vy už mě taky asi pošlete kódík. Máte tady celkem už tu tašku velkou. Nebo ještě nechcete? Ještě jako, že jo, něco jako mám tady na bazárek a... Hele, to já nezapnu. To je prostě, jak to jiná guma, já jsem debil. Ale pěkná. Mikinu s teplákama beru. Ha! Tereza je před váma, Petulo. Ale Terezo, vás neznám. Takže nevím, jestli znáte pravidla. Pěkný, že? Je na doraz. Ještě trošku by ho možná mohla mít menší. Já mám pocit, že tyhle ty jsou většinou pánský, jako tyhle náramky. Jak bych to mohla vyřešit, abych to bylo na gumičku, já nevím. Asi nijak. No, abych to musela jako svázat tou gumičkou. Pěkný. Tady je další, Fleur de Santé. To už je jiná barvička. To už Cindy bude muset zapřemýšlet. Takže Terezo, platí se hned. Co je tohle? A potom můžete nechat si to odeslat hned zásilkovnou, anebo ne, ale... Jak říkám. Helejte, děvčata, to je takhle. A tady se to asi takhle jako utahne tou kuličkou. Což já zase neumím. Já jsem teda jako opravdu element. Jo? Asi. Já bych si tam dala gumičku a nějaký kuličky. Ale myslím, že to zvládnu přes tu zásilkovnu rozdá. No, nemusíte si to nechat hned poslat. Můžete nakupovat dál a potom si to nechat poslat najednou, až je toho víc. Jo, já vám potom po vysílání se mi ozvěte. A vy jste tohle mikinu na mě vůbec neviděla. Jo, ani ty tepláky, ono to úplně nepatří k sobě, je to malinko jiná barva. No, si to možná není ani vidět. A vždycky se to musí jako vyprat po mně. A tak jo, já vám to jako chci aspoň ukázat. Takhle tepláky. Mají kapsy, to u mě prostě je zásadní. A ta mikina je jako krátká. A je taková, já jsem si všimla, jako, že má trošku ty žmolky takový. Takže si to rozmyslete, jo. Takže, děvčata. No, tenhle ten aspoň jako zvládnu zapnout. Když tak to bude Petuli. A Armani nikdo nechcete. Tak počkejte, teď se z toho zase nedokážu vyndat. Já. Tady je něco masivního. To je jako masivní, děvčata, takhle. To je takový syndiovský, že? To zase bude Ivuška nadšená. Ta zase řekne, že má ráda ty moje drobný ty na krk. Drobný věci na krk, ty moje... Drobný. Ty moje drobný přívěsky. Tadyhle jsem ještě vytahla tady ten kříž. Ten možná by možná z toho šel. Ale to zase mě přijde. Tohle jsem si říkala, že by možná šlo tady na ten. Ale to zase mě přijde jako lepší asi ke krku. No to bude překladatelský oříšek. To budu se zase nějak vykoumat. Překladatelský oříšek. Vypadá to jak od nás z planety. Omlouvám se, připojila jsem se, až to návrhy asi neprodáte, že? Ty jsem dostala, Kateřino. To mi poslala Janička.
Tohle je na krk, je to trošku strečový. To zase bude na ten můj krk asi. Já nemám moc takovýhle krk na tohle. No. Jak byste nosila ten obří kříž, ten osazný? No, normálně ne, tak jak je, bych se ho na sebe navlíkla. Helejte, jako dobrý. Ono to není až tak úplně nahoru, tak je to pěkný. To by možná se dalo skřížit tady s tím. Jestli ono to nepatřilo k tomu? Ono to tak trošku vypadá barevně, ale to... Počkejte, že by se to tam do toho narvalo, to se mi nezdá. Janču tady asi nemáme. Tak teď nenajdu ani to zapínat. Jo, už jsem ho našla. No, ale jako šlo by to k tomu barevně, helejte. Zkouším, jestli by to tam nějak nešlo narvat. No by to tam možná i jako nešlo narvat. To je zajímavé, to by se k tomu tak hodilo. Úplně mazec by to byl. Elastické v pase. Jsem těhule. Tak mikina není problém, ale tepláky zda natáhnu. No ale ta mikina je krátká jako na těhotenský břicho. Takhle. Jsou natahovací v pase. Tepláky, já myslela, že jsou všechny natahovací v pase. Ale nevím, jako, když je to krátký, tak na to těhotný, abyste tady neměla takhle půl metru místa, aby vám to břicho nastydlo. Kříže! Si, vy to zkombinujete posledně. Tak tady to jsou jako takové, ty jsou hezké, ale tady, děvčata, jsou sadičky na výrobu křížů. A tady tyhle cty se mně masivně líbí. A tady tyhle cty se mně masivně líbí. To je zahnutý asi schválně. Jo, to má i dírku totiž dole. Uj. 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 Takhle. Takže to asi se má jako pospojovat. Víte co, to se asi má možná jako pospojovat jako řetízek. Ale já si to dám na uši. A že bych jako dávala dvě. Dva na uši, to ne, to by bylo divný. Ale tak ty budou super, přesně takovýhle křížky. A už jsem od Janičky dostala předtím křížky. To jsem říkala, že jsem včera je tam... Ježíš, tady ještě něco, já myslím, že jsou to papíry, že to je vycpaný houbelec, tam ještě něco je. Tady ještě něco je. Jano, neblázněte. No, teď už vás prostě odťukat musím, nedá se nic dělat. Co toto je? Co to je? Co toto je? Aha. Jakési gule? Počkejte. Aha, to se ulomilo. A teď nevím, jestli se to jako ulomilo cestou. Asi se to... Jo, ne, to jsou dva. Tak to má viset někde na něčem asi. Že jsou tady dvě karabinky. Což většinou je, že se to má jako, jestli se to třeba nemá připnout na něco. No tak já si to připnu. Poživku napíšu teda do soukromí zkušenosti. Jo. No a jako, jestli to fakt chcete, jo. Je to takový, jako že to... Podle mě tohle to bylo tady. Že tady je vidět asi, že tam je něco... Aha, počkejte. Jestli ono se to nerozpadne. Ne, to je přidělám tady. Já si myslím, že to bylo jako tam, i když to teda moc nevychází na dílku, že se to možná jako ulomilo. A to nevadí, ono takhle to visí a to je docela dobrý. Ale zase si říkám, že by to jako šlo tady s tím dohromady. Jestli by to... Počkejte, jestli by to tam nešlo. Nebo na kůži jako náramek ten křížek se dvěma dírkama. Na kalhoty to nebude, Káťo, to by se, kde by se to plemcalo jako kolem. Ale helejte, počkejte, já to chci zkusit tadyhle do toho zastrčit. Bude. To by nám vyřešilo dvě mouchy jednou ránu. Ty, já mám ty hlasivky, no mé furt jako... Helejte se, sledujte, jak já jsem to vykoumala. Po syndiovsky, jak říká láma naše. Sledujte mě. Děvčata, já jsem zkombinovala. A ono se to hodí, protože tady jsou koule a tady jsou kuličky. Kdo ví, jestli to třeba nepatří k sobě původně. Vidíte?
Akorát tadyhle mě to nějak falíruje, tam se mi to nějak otáčí. Jo, že se to jako otáčí na křivo, to mě zase úplně samozřejmě hrabe z toho. A tohle to bych možná mohla, možná, že bych tohle jako ufrkla pryč. No a hele, trošku nám tady jako vadí ten Armani, jo. Já bych teda s dovolením si ho sundala, aby jsme to lépe viděli. Jako vy ho nikdo nechcete? Jste normální? Nechcete být značkový, popsaný? Já si z vás nadvemu tu chlupatou šál. Jste si taky nechtěl nikdo koupit. Taková krása, pravý králíček. Jo, ještě tady mám pro vás kulicha, kdybyste někdo chtěl. A za 50 korun tuhle krásnou chlupatou taštičku. Z jedné strany je normální a z druhé strany je nenormální. A vevnitř má kapsičku na zip. Jo. Ta je krásná. No, zase se to pohnulo. To jedině. Jedině, že se s tím ještě to... Asi dělá totiž tenhle ten úzel tady, že to jako... On se tam nějak vrtí. Takže já tam budu se nějak jako... Nebo je na křivo možná. Ale jinak si myslím, že takhle zkombinovaný... No tadyhle se mi to furt vrtí. Tam by to třeba něčím... Ale možná, že bych to tam mohla zachytit tím... víte čím? Tím... lepidlem. Tak taštička za páďo. Nic. Ještě tady mám takový skvělý pásek. Ale nemůžu ho najít. Asi zřejmě ho nemůžu najít. Ještě tahle taštička. Je, ukážete víc toho kulicha. Jasně. Takhle kulich. Takhle je ohrnovací. A vevnitř je taky takhle jako vyteplený. Já bych vám ho ukázala, ale mám ten drdůlek. A já jsem ho vyprala, tak nechci, tak když se ho navlíknu, jak bude od make-upu, jako. Tak si ho můžete ohrnout, tam má tu krásnou bambuli a je jako takhle. No takhle v tom akorát vypadám jak idiot, vás akorát tak moc vyděsí. Co tu máme dál? To mi dá zabrat. Zase? Jakože fakt? Takhle dlouhý? Takže bych tohle navlíkla. Ne, to nejde navlíknout. Že bych tohle navlíkla. Jako, je to možný, že to je takhle dlouhý? Tyjo, to, ale to je normálně všechno jak z nějakého filmu. Vidíte to? Nemá to být nějak jako překřížený? Nebo pásek? Nedělám to nějak blbě? Jo, ono se to asi dá jako zkrátit. Já jsem si myslela, že to třeba nemá být jako v téhle dílce. Ale ono se to asi, jestli si myslím, že to nebude pásek. Co? Není to jako pásek? Jako takhle? To si bych řekla asi možná spíš, že to je pásek, ne? Tohle to úplně mně přijde, že to pasuje dohromady kuličky, kuličky tady, jenom to potřebuji prostě nějak jako utemovat. Proč ono se to fakt otáčí? Přitom jako mi to... Wow, to jsou takový velký věci. Kolika bych vzala za kolik? Maggie, kolik dáte? Kolik dáte za kolika? Maggie. Maggie. Wow, to je veliký, to je dlouhý. A když to budu mít dlouhý, tak mi přijde jako, že tady jako, že tady to je a tady to není. Tam určitě je nějaký chyták v tom. Ale i dlouhý je to super, že? Takhle. No zase na veliký, těžký svetr na zimu. Je to fascinující. Počkejte, možná ještě to natočím. Se mi stěhovalo břicho, říkáte, ale já teda jako
Mám pocit, že se nikam neodstěhoval, když ho tady vidí. Já myslím, že se mu u nás líbí. Mezi námi vypadá spokojené. Mezi námi děvčaty. Já bych to možná takhle dala. Ty. A to je jednoduchý. To svému karabinku. Včera jsem tady, já jsem je odnesla včera, tady z těch kabelek, co jsem rozstříhala, tak karabinku a takhle. Je to takový fakt jak z filmu. Tak jo, Maggie je váš. Hlavně mi potom, děvčata, napište, jo, komu, co mám dát do krabice. Další kule a zase dlouhý. Wow, tak to je hustý. To jsou takový, jako mi přijde věci, které jsem jako ani nikdy jako neviděla. Víte, jak to myslím, jo? Že zase pro mě dilema, jako kterou stranou to dát jako na krk a kterou stranu ukázat. Fakt to vypadá všechno, já bych řekla, jak z Angeliny Jolie, z těch jejich filmů, jako takový magický. Pěkný. Budeme si muset udělat styling. Počkejte, ale tady ty dva, já bych je taky spojila. Tady ty dva bych spojila dohromady. Oni se barevně k sobě hodějí. Že? Wow, hustý. To je zbrumý dilema, že k tomu nemám prsty. Ale já k tomu mám možná ještě jeden svůj. Aha. A všem otázka je, kde? Protože jsem jeden na blešáku s takový koupila. Teď si říkám, jaký je prsten k tomu? Asi tenhle? Asi jedině, nebo takovýhle nějaký oranžový. Tyjo, já už zase, tak teď se vejdu do saka, zase nevejdu do prstínku, to je strašný. Tenhle, ten je takový magický, ale ten je červený. Ale řekla bych, že to nevadí, no tadyhle je taky něco takového. Jako do červena trošku. To by asi nevadilo. Začíná vypadat ezotericky. Tak tyhle dva budou dohromady na nějaký masivní černý svetr. Trolák. Nebo možná i na tenhle nemasivní. Ty roláky jsou, děvčata, tady na to prostě jako masivní výhoda, jsem chtěla říct. Všechno máme dneska masivní. Já si budu muset jít dát kafe, nebo mě už mám jako to abstěl. Vidíte, ty dlouhý roláky jsou na to prostě výborné. Tenhle ten je minule z hrabárny, to je jako takový plátěný nebo co. Ještě jsem ho neměla na sobě, ale myslím si, že se to na něj skvěle hodí. Tak a tady máme nějaké kroužky, to už je jemnější a je to taky hezky, helejte se. No, na roláku to bude pecka, no. To je taky hezký. Jemnější to bude hezký do košile, když budu chtít být jako elegantní. Což nevím, kdy bude. Tohle nevím, na co tam je. To bych tam možná asi ani nemusela. To má jako ozdoba nebo? Asi jo. To bych tam asi nemusela mít. Já bych se asi to nechala jenom takhle ty náramky. Prostě já miluju tyhle náramky. Ty na gumičku. A ještě jak je prostě jako černobílo a šedo. Tak to je super. Včera jsem zase měla na ruce. Já fakt furt jenom míchám tyhle ty náramky jako různě do sebe. Různý barvy. Janíčko, ježišmarja. Já vás budu muset na dálku. Nějaký obličej. Děvčata, to je obličej? No tak to je boží. To je obličej. Prosím vás, Jano, tady nejste, ale jako co to je za šperky? Jsou takový, buď já teda, je to tím, jak může to být, že já jsem jako mimo, který nikam nechodil, a tohle je taky jako hrozně super. To je třeba tady na to triko. Mi to přijde úplně fantastický. Vy to si nevidíte. Ty jemnější jsou překrásný. Dívejte, jo. To je super na tom triku, že? A teď ten černý kuličko je řetíze. Moniky, já musím za to triko něco poslat.
To je zajímavý. To je nějaká asi jako černoška, nebo co to má být? Já jsem to jako vyjevená, co to, odkud se to bere, takovýhle věci. Takový úplně netradiční, fascinující. Co tam zase bude, to vypadá jak nějaký sklo dobrý. Jo, to je škeble. Zase veliká škeble. Hop. Škoda. To je škoda, že ta škeble není šedivá. Protože se podívejte. Já mám tenhle prsten. Kdyby byla v té barvě, že? Kdyby tadyhle byla jako černo a tohle to bylo, tak se to úplně hodí k sobě. No jako škoda. Wow, a zase je to pěkný, velký. Já bych se měla oblíknout zase na... Jo, a ještě tadyhle jsem vynechala děvčata. Helejte. To mi nějaký přijde jako fascinující. Že? Taky je to takový jako... Já nedokážu odhadnout, jestli je to prostě jako starý, nebo všechny jsou takový jako zvláštní, takový úplně atypy. To já bych to taky přihodila tady k tomu, že to je pěkný tam. Na nějaký takový staroředízek a takhle. Je, to už se těším. Hustý prsten. No, ten je hustý z pařížský. Tam ho trochu zahustili. Tak jsem si akorát říkala, jestli ho třeba jako nedám... Jér, děnky! Počkejte, tam je totiž tolik těch ubrousků, já to radši zkontroluju, abych něco nevyhodila. Je, ještě rtěnky. Tahle ta je od Jany, ta je úžasná. Já nevím, nemám ty oči už utřít. Ty bláho, já jsem říkala Jošikovi, musíme jít jezdit, je sluníčko, co myslíte, že se tam zase zatahuje? No, neobvyklý kousky šperku. Hele, třeba tenhle prsten, já ho vlastně jako vůbec nenosím, protože jsem neměla k čemu, jo. A teď mě přijde úplně dokonalý tady k tomu a tady takhle tohleto bych přidala k tomuhle. A to úplně mi přijde dokonalý. No, co kousek to originál. A to říká jako naše aristokratka, jo. Tak si umíte představit děvčata jako v jejich rodě. Jak je, že to je? Počkejte. Jsem si to i pamatovala, už to se nevím. Hele, rtěnky. O2 zase. A takováhle barva. A ta zase vypadá úplně skvěle. Ježíš, to je ona. To je podle mě ta ona. To je podle mě ta ona. Cože to je za O2? Tady máme něco. To vypadá, že to je nějaký oboustranný, není? Jo, je to oboustranný. No, teďko už bych to hned šla stylila. Helejte. Jo, to je růžová takhle krásně. To bych neřekla, že se takhle vyvrbí růžově. Já myslela, že to bude jako tělovo něco. A podívejte, jak je krásně zářivě růžová. A sválně mrkněte tady na to. To je na to lesk. Nebo co je to lesk? Lalaluk. Lalaluk, to je prosím tě. Teď nechoď na záchod, jo. Nepotřebujeme tady tvůj zvukový doprovod. By si myslel, že to dělám já. Hele, to je, je to lesk nebo ne? Asi jako jo. Ježíš, to je krásné, to jsou zase krásné barvy. Lakaluté. No to bude dělat bobeček, to tady za chvíli sebou fláknu, buďte rádi, že tady nejste. Hele, ještě jedna růž. Ty jo, tak to je taky krása. No růžový, těch máme málo, mi přijde. No, ale ta je. To si snad natřu. Ne, to ne. Ale tahle je výborná. Ne, že budeš u toho vydávat zvuky. Nebo ti ukážu na kameru. Lakaluté. Janičko, já děkuji. Já si s dovolením půjčím jeden z vašich kapesníků, abych si to setřela. Takže... Teď nevím, či to bylo. Džíny už nejsou moje, ne. Tyjo, tak to je krásný, to je fakt krásný. Jako jsem překvapená, že mě úplně tady to fascinuje. No jasně, lakalut nejradši kaká, když je maminka u toho.
No a tenhle prsten se dočkal. Jak je to na gumu a velký, tak je to moje. Juhuhu, juhuhu. Za chvíli omdlím. Takže. Takže ta štička mi tady zbyla, já si to tady poklidím. Ještě tady máme chlupáčka, nebo já jsem se ho zase nevyzkoušela. Radši si to vyzkouším vždycky nejdřív. Tady máme tuhle mikču, děvčata, ta tady zbyla. Tak tu dáme děvčatům do toho azylového domu. No a já mám dneska triko nový. Zprasený od make-upu, úplně dokonalé, výborně. No. Converse, no, to je. To se hodí. To unosím. No a co tady ten kardigánek? Kde máme tu mega blondýnu? Ta vždycky má ráda ty kardigánky. Ten je takový pěkný. Ježišmarja. No já bomblím. Tak ještě, děvčata, vám ukážu Guess kabelku, jo. Fakt krásná. Růžovo-lososovo, taková béžovo-šedá. Fakt je pěkná. Je úplně nová. $80 tam je původní cena. Ježišmarja, musím končit. Nebo to tady se mnou flákne. Ty blboune malej. Hlejte, co mám od Káti. Ten jsem teda ještě fakt neměla, no. To se přiznávám. Ten jsem ještě neměla. No asi tím, že v létě nikam nechodím. Tak, děvčata, já vám děkuji za pozornost. Dneska stačí asi. Když tak si uděláme večer možná ještě, jo. To bych vám dala včas vědět. V 19.30 bychom si když tak udělali ještě něco, protože bych ještě třeba někomu z vás mohla to přihodit do tašek, teda do krabic. Hrozný. A vy, kdo něco máte, tak mě to prosím vás napište. Jo, ještě jsem chtěla, víte, co vyzkoušet, tak mě to napište do soukromé zprávy. Petulo, pamatuju si, kalhoty, triko a co to bylo, sáčko? Jo, tohleto, já jsem to chtěla ještě jednou, ten harness, jo, protože včera Lilian ho viděla a říkala, že jí to přijde dobrý, jak je to jako zatočený, že by to nechala, že by to nestříhala, že jako tím je to takový zajímavější, jako originální. Jo. Tak já to chci ještě s vámi jednou vyzkoušet, teda, než jako zavěsím. Zatím jsem nepadla, no tak teď už asi nepadnu. Lala Lutíku, já ti moc děkuju, že jsi mi to tady jako zpříjemnil. Jo, šátek. Není nepraktický dávat kočce záchod do šatny. Není, zlato. Není. To má všechno svoje důvody. A ono normálně čeká... To je jedno, kde má ten záchod. Hele, Lilo, já to chci vyzkoušet, zrovna vás mluvím, vy jste tady. Víte co, to je proto, že my už ty záchody radši máme víceméně všude. On je skovaný, normálně ho nevidíte, jo? On je skovaný. Není vůbec vidět, jako jak nikdy jste ho neviděli, ale je tady, protože prostě je to bezpečnější. Kdyby náhodou třeba tady někdo zůstal zavřený, tak aby jako měl kam jít. No a Lily říkala, že si to mám nechat takhle, že to je jako dobrý, ale mně přijde, že jako tady, že jo, stačí, že jsem špikatá už jak jsem a když si to tady udělám, tak tady to prostě dělá, že jo, tady to, jako, víte co, že mi to tady jako, jednak, že to řasí to v oblečení, to tam prostě takhle bude furt vylejzat. A jednak, že mě to tam prostě dělá další špek. No teď dneska jsem si vzala jako velký prsa. Tak to je teda hustý, co? Tady s tím je to krásný, s tou krajkou. No, tak Líla mě včera říkala, ať to jako nestříhám. Tady jo, tady vepředu jako mi to nevadí, tady se mi to líbí. Ale vzadu se mě to jako nelíbí. No a když si, no, no.
Na kabát asi by mi to nevadilo. Na kabát by mi to asi nevadilo, tam by to asi bylo fajn. Tak jsem to s váma chtěla jako zkonzultovat. A na těch krajkách je to nejhezčí, že? Ale to je šílený, jak mám ty kozy veliký, tady, co, když si je vemu velký. To mi přijde, jsem přibrala asi 15 kilo hned. Tady ještě si to asi musím utáhnout. U jednu díru. Stejně musíme ten harness nějak ještě stylovat. Protože, jo, ještě mám pro vás, děvčata, svetr krásný. Já ho včera vyprala. Včera jsem kvůli vám i prala, nějaký věci jsem jako prala. Počkejte, ale jak je krásný. Ten je krásný. Kdybyste ho někdo chtěl. Když tak ho... No, tak co? Je to hezký takhle. No, jenomže, hele. Dobře, tak pod to svému tílku, že aby mi tady toto nevylejzalo. Toto. Blbý je, že mně přijde, že teď už na ten harness jako není doba, jo. Protože jako můžu si ho vzít na tlustej svetr, to je jasné, že jo. To vždycky můžu. I když to už mě asi na něj nezbyde tam moc místa. Ale takhle třeba na tohle by se mě líbilo, no, tak v tom jako už mrznu. Teď. Možná o víkendu má by asi 20. Tohle to je, to se mě hrozně líbí, tohle to. Tak je to takhle hezký, říká Lilian, nikdo jiný. Jak se objevíte vy, Lilian, tak všichni ostatní přestanou mluvit. A ještě včera jsem tam právě nějaký velký kroužky získala. Nechcete ho dát na šaty? No tenhle na kabátě asi, on se dá jako zvětšit, jo, ale tenhle mi na kabát i přijde úzký. No chci ho dát na šaty, Lilo, jenomže na jaký, já žádný šaty nenosím. Jedině teďko, že jsem vymyslela tuhle síť. Jsem strašně ráda, že se nakonec neprodala, už ji neprodám. A na ní úplně nevím, no a jako, že jo, tak ona, ta kočka, to nosí úplně na všechno. Já si spíš myslím, jako jestli se mi to tam nebude všelijak zapichovat do těch děr. No musím vyrobit hned nějaké jako ještě větší, jako širší bych chtěla. Ale je to pěkné. Na tu bílou košili se mi to líbí. Ale zase asi bych to dala na nějakou trošku uší. Ne na tu úplně obrovskou. Nebo na tu obrovskou. Zkuste nakabat. No žádný tady nemám za to. No. Na sako. Na sako. To musí být na něčem zapnutým. A já kabát stejně si nezapínám. Počkejte, já přemýšlím, na co bych to... Na ten černý rolák, jak jsem teďko ukázal. Jo, tady na ten bílej rolák jsem si říkala, že bychom to mohli zkusit. A možná i tady na ten. Já ho aspoň vyzkouším, jestli si ho mám nebo nemám nechat, protože mám pocit, že černý jednoduchý nebo bílý pouzdrovky. No jasně, já si chodím v bílejch pouzdrovkách, ne? S vámi si to oblíknu takhle. Uvidíme, co to udělá. Čekajte. Na ten by to mohlo být dobrý. To je vždycky šachima. S tím make-upem. No, tak schválně. No pouzdrovky, ale já nenosím, když to víte, že já nenosím žádný pouzdrovky. Můžu si to vzít kvůli vám tady a pak stejně, když někam půjdu. Tak, jako v létě je nosím, ale jinak ne. Rýsuje se to dobře, co? Normálně on by totiž měl být takhle, jako rovně. Jo. A i když ty kšandičky povolím a dám ho jako, aby byl rovně, tak mě to furt nějak, to bych musela asi tady víc utáhnout. Asi no, asi tady by musel být utaženější, protože normálně vlastně jako takhle má být. Tak v čem je problém furt, že není tady rovně? Zrovna jako vy nosíte pouzdrovky, taky nosím asi jako já. V létě nosím, to jo. No tady to bude chtít asi ještě tak jednu, dvě dírky.
tadyhle se to vždycky překroutí. Vždycky ne, ale teď jsem to... Já nevím. Mně přijde, že tam je jednodušší ten... Ani jsem nikde neviděla, jako, že by ten harness byl takhle. Vždycky ho vidím jako v jednoduchém provedení. No to je tak jako otravu, jak to tam dělá ty brikule. Jak se to jako kříží. Já, mně by se fakt líbil ten jednoduchý. Na ten svetr si myslím, že to je pěkný. Kšandičky. A stejně, a možná i proto to furt leze, že jako není tady zapnutý, no. Tady se mi, říkám, tady mě to nevadí a vzadu mě to otravuje, jak se to tam divně jako kříží, jako blbě. Jo, kdyby to bylo jako takhle. Aha, tak jedině, že bych to, aha, tak já to takhle to dám. Jo, že mě bolí ta ruka, jaký ohybám dozadu. Tak takhle. Takhle jo. Takhle se mi to líbí, jo. No akorát, že jo. Ha, ha. Na co se to mám vyrábět ještě víc, než to mám? A stejně se to všelijak chruje. Za mě se to s tím límcem tříská. To za mě vůbec ne. Límec já tam vůbec neřeším, naopak. Ale... Jestli mi to otravuje, jak je to takhle skřížený, no. Nikdo ani nedutá, jako. Takhle je to jednoduchše. To furt nechápu, proč. Jako, i když ho dám takhle. Ještě si myslím, že tohle malinko by možná mělo být tady, ale ono by to pak se tlouklo. Prostě nikdo nereaguje. Lilian, po vás potopa normálně, chápete to? Mně se to líbí, já si tu dufám a ještě k tomu pásek s velkou přeskou. Jo. No tak tady nemůžu dát pásek. Nani. Co je zase? Tady nemůžu dát pásek, že jo, když mám to. To bych musela mít něco krátkýho. A pak s velkou přeskou. Já bych tam právě dala asi tak jako nějakou jednoduchou. Takhle kdyby to bylo, ale to je mi to krátké. Mám pocit, že se sem někdo snaží dovolat. Děvčata, končíme, jo? Já si musím dát kafe. Tak zatím pa. Čau, děkuju vám. Ahoj. Za mě je to super. Obyčejně si koupíte vždycky tenhle, už neseženete. No tak si to tam připnu. No dobře, tak já to tam nechám. Na nějakou chvíli to tam nechám. Tak já se ho stejně udělám, že já se ho nemusím kupovat, když to je za 5 minut hotový, na tom nic není. Potřebujete 1, 2, 3, 4, 5 kroužků, to je celý. Jsem Lil. Jo, já si tu dutám. Já četla dufám. Co to je, že si dufám, dutám? Ani nedutáte. Tak. Čau zatím. Čau.